se už usadili a začneme druhý blok naší konference. Doufám, že technická stránka nám nevystaví nějaký nečekaný blok a poprosil bych pana doktora Petra Blaška z Ústavu pro studium totalitních režimů, aby přednesl svůj avizovaný příspěvek, který nese název Odbojová skupina Vladivoje Tomka. Tak prosím. Děkuji za slovo. Omlouvám se, že se budu otáčet, protože na té obrazovce je tma. Podařilo se nám to zprovoznit aspoň takhle, takže už radši na to nebudeme sahat. Téma, které jsem si vybral, je poměrně aktuální v souvislosti s diskuzí o roli Ministerstva obrany, Archivu bezpečnostních složek a Ústavu pro studium totalitních režimů při udělování osvědčení účastníkům třetího odboje se nedávno objevila diskuze v souvislosti s článkem Petra Zítka, který kritizoval Ministerstvo obrany za to, že udělilo osvědčení ve dvou případech lidem, kteří si to podle jeho názoru nezasloužili. Jeden z těch, který byl zmíněn, byl pan Ladislav Balík, člen odbojové skupiny Vladivoje Tomka, kterému hrozil trest smrti a který si odseděl 8 let ve vězení, a Ministerstvo obrany se rozhodlo, přesto, že se účastnil při vyšetřování aktivně, bych řekl, nebo pomáhal vyšetřovatelům objasnit, co se odehrálo před mnoha lety, tak se rozhodlo, že to není překážka pro vydání toho osvědčení a vydalo mu statut odbojáře dokonce. Podle mého názoru ty články byly dva, tuším, Petra Zítka, který se týkaly odbojové skupiny Vladivoje Tomka. V prvním článku před několika lety prohlásil, že všichni aktéři jsou mrtví. Asi za dva roky jsme uspořádali takový seminář na ústavu, kde přišli lidé, kteří ještě žili z té skupiny, a on se jim tam potom omlouval, že nevěděl, že už nejsou po smrti. Teď napsal podobný vlastně takový článek, kde dehonestuje některé ty členy té skupiny. Takže já jsem se rozhodl i z tohohle důvodu si vybrat to téma a pokusit se vlastně rekonstruovat, co se odehrálo, o jakou skupinu se jednalo, a přiblížit především hlavní postavu té skupiny Vladivoje Tomka, který, tak jak odpovídá název té dnešní konference, skončil na šibenici. Bývá často označován jako poslední z popravených z politických důvodů, což není úplně přesné, protože některé další případy po roce 1960 můžeme zařadit tady do té skupiny. Naposled si myslím, že to je případ jednoho z bratranců a bratrů tady Barešových na konci 70. let popravených. A nicméně to, co je podle mého názoru pravda, je, že to byl poslední odbojář z 50. let, který se podílel tedy na nějaké odbojové činnosti a byl popraven tedy za činnost, která byla jednoznačně podle mého názoru motivována tedy jeho snahou bojovat proti komunistickému režimu. Tady vidíte na obrázku jeden z jeho vtipů, které si kreslil na gymnáziu. Je to vtip, který trošku symbolicky naznačuje potom jeho pozdější osudy. Já to přečtu. Navrhuji, Antonín Zápotocký AZ, tedy navrhuji, aby k ministerstvu dřevařského průmyslu bylo utvořeno ministerstvo rakvářského průmyslu. A nahoře máte Gottwalda, Stalina, vidíte ty dlouhé uši, naznačují, kdo je řečníkem na tom vtipu, že to je Antonín Zápotocký. A ten vtip se zachoval ve vyšetřovacím spise, byl nalezen při domovní prohlídce v roce 1960, která byla provedena na začátku ledna v jeho bytě, a těch vtipů bylo několik. Vladivoj Tomek si sbíral i některé vtipy, které si zapisoval. Tady, jaký je rozdíl mezi Hitlerem, Leninem, Stalinem a Chruščovem? Hitler byl fašista, Lenin byl marxista, Stalin byl sadista a Chruščov je turista. Sovětská státní delegace v Londýně a tak dále.
Další vtip, tady soudruhu petici, podepiš mi tu mírovou petici, moment, jen co vystřílím zásobník, Čína v boji. Tady je Gottwald, který přemýšlí a je tam napsaný, to je sabotáž přemýlí soudruhu. Takže to jsou vtipy, které se zachovaly ve vyšetřovacím spisu a které potom byly Vladivoji Tomkovi přidány k dobru v uvozovkách. Vladivoj Tomek byl nadaný kreslí se malíř, zachovaly se pouze dva obrazy, které namaloval, které jsou dneska držení rodiny Bystrovových, respektive pozůstalých po Vladimíru Bystrovovi, který byl jeho bratrancem. A ještě bych ukázal druhý, pokud se podaří pustit. Já to nevadí, zkusím. Tak, doufám, že to není konec prezentace, že jsme nezůstali u vtipku. Tak, já využiju toho, než to teda spustí. Pustí další obrázek, takže bych přiblížil krátce postavu Vladivoje Tomka a jeho přátel, kteří se rozhodli na počátku 50. let něco udělat proti komunistickému režimu. Byli hodně pod vlivem svobodné Evropy, kterou poslouchali téměř denně. Ve vyšetřovacím spise se zachoval zápisník Vladivoje Tomka, kde jsou zapsané frekvence i dalších rozhlasových stanic, které poslouchal velmi pravidelně. A myslím si, že právě ta svobodná Evropa byla jedním z hlavních motivů to vysílání, proč se rozhodli proti tomu režimu něco dělat. Jak vzpomínají přeživší, jeho kamarádi a přátelé přemýšleli jako mladí kluci. Uvědomme si, že Vladivoj Tomek v roce 1960 měl 27 let, takže si můžete spočítat, kolik mu bylo v roce 1950, že mu bylo 17. Když se rozhodli něco dělat, tak byli na gymnáziu, tehdy se to gymnázium jmenovalo Le Guardiovo gymnázium na Štrosmajerově náměstí, dneska je tam základní škola. A musím na ten druhý obraz, jestli se to chytne. A jednalo se vlastně o poměrně malou skupinku přátel, kterou doplňovalo ještě několik jednotlivců, kteří se znali s Vladivojem Tomkem z předchozích let, vlastně z dětských her, z dospívání. Bylo to, jak všichni vzpomínali, tak měli velký zájem o zbraně už na konci druhé světové války, jako malí kluci sbírali zbraně po konci druhé světové války nebo na konci druhé světové války. Někteří z nich měli poměrně pěkný arzenál, který získali různými výměnami a některé ty zbraně si tedy zachovávaly až na počátek 50. let a později použili při té své činnosti. Takovou hlavní postavou vedle Vladivoje Tomka byl ze začátku Ivo Klempíř, to byl kamarád, se kterým on seděl gymnázium v lavici. Když později byl Vladivoj Tomek přemístěn se spolužáky z toho zrušeného Le Guardiova gymnázia do gymnázia v Truhlářské ulici, tak dostal nové spolužáky, to bylo francouzské gymnázium a Vladivoj Tomek tam seděl s jedním pánem, který se později velmi proslavil. Doučoval ho matematiku, jmenoval se Karel Kechr a právě Karel Kechr potom sehrál takovou důležitou nepřímou roli při výběru hlavního cíle té skupiny a hlavní události, která s tou skupinou je spojená, to je přepad vojenské hlídky 16. prosince 1952 u židovských hřbitovů v Praze. V Praze 10 tomu přepadu předcházelo asi zhruba roka půl, dva roky různé takové drobné záškodnické činnosti, která částečně bych řekl navazovala na zkušenosti z druhé světové války a z toho, co zažili z vyprávění od příbuzných nebo od přátel nebo četli. Takže zpočátku ta jejich odbojová činnost byla trošku v něčem podobná jako u skupiny bratří Mašínových, než vyhlásili, bych řekl, ten ozbrojený převrat, než vyrazili tady získat zbraně.
a do jisté míry tam najdeme celou řadu paralel. Rozdíl mezi bratry Mašínovými a skupinou Vladivoje Tomka byl takový, že tohle to byli velmi naivní mladí kluci, kteří neměli žádné vojenské zkušenosti, na rozdíl od bratrů Mašínových, neměli ani tu vojenskou tradici po svém otci a řekl bych, že daleko více tady hrál roli jednotlivec, na rozdíl od té dvojice. Ten Vladivoj Tomek byl skutečně jediný, kdo znal všechny členy té skupiny. Samozřejmě oni si tak neříkali, že by to byla skupina Vladivoje Tomka, to je označení, které bylo jim dáno zpětně vyšetřovateli. Nicméně používali podobné nápady, formy, takže ze začátku dělali takové primitivní letáky, které rozhazovali, zkoušeli připravovat různé ješky pro 1. máj a pro různé dýmovnice a takovéhle věci. Ten úplně začátek byl takový trošku komický, tak jako ve všech takových podobných případech, kde není nějaké napojení na nějakou zpravodajskou službu nebo na nějakou větší skupinu a nejsou to mladí lidé, tak samozřejmě se přemýšlí, kde na to vzít peníze, na nákup třeba nějakých chemikálí, když chtěli udělat pekelný stroj, takže Vladivoj Tomek vymyslel, že zneužije kampaně, která se odehrávala tehdy na podporu Koreje, lidově demokratické, a vytvořil si razítko svazácké organizace a vybíral peníze, vybral asi 800 korun úspěšně, které potom použil tedy při nákupu nějakých chemikálí a i nějaké asi běžné, prostě k běžnému životu. Dlouho přemýšleli, kde sehnat zbraně, nejdříve měli podobný nápad jako Mašínové, že by bylo možné sehnat zbraně na výstavě, někde v muzeu, takže se byli dokonce podívat v jednom z muzeí, tam zjistili, že ty zbraně jsou nepoužitelné, že jsou zabezpečené, takže přemýšleli o skladu lidových milicí nebo záložních milicí. Později tedy nakonec se rozhodli, když Vladivoj Tomek jel se doučovat za Karlem Kechrem, tak si všiml, když jel s tramvají 11 z Letné, tak si všiml, že nedaleko vysílače rozhlasového pochoduje hlídka na Praze 10 a rozhodl se, že by bylo možné přepadnout tu hlídku, protože si všiml, že mají moderní samopaly, takové výsadkářské, které se tehdy používaly, takové malé, které se jim líbily, že byly dobře použitelné, a za druhé, bylo možné využít toho, že evidentně nemají ty samopaly nabité, protože ty zásobníky nosily ty hlídky tehdy, ty hlídky v takovém pouzdru, takovým tom plátěném, té plátěné tašce. A ty sumky, takže ty samopaly nebyly nabité, což potom tedy realizoval, vzali si vlastně staré zbraně ruční, byla to čtveřice mladíků, přestrojili se, což se jim podařilo, protože potom vyšetřovatelé hledali podle popisu 30-leté muže, nikoliv mladíky, takže se podařilo jim zmást skutečně ty vyšetřovatele tak, že je nenašli několik let. Potom se jim podařilo využít toho, že byla tma, takže že to bylo odpoledne v prosinci. Nutno připomenout, že to je 16. prosinec 1952, tak myslím, většina tady ví, kdy byl popraven soudruh Slánský se svými přáteli, spolu obžalovanými nebo odsouzenými, takže Praha byla na nohou ještě v té době, nutno říct, že furt ještě panovali různá bezpečnostní opatření a paradoxně vlastně tady v té situaci oni se rozhodli, že přepadnou vojenskou hlídku. Výsledek toho přepadu byl tragický, všechno z začátku probíhalo poměrně dobře, ale to tady ukážu, že se mi to povede. Všechno vypadalo, že by mohlo běžet dobře, ale bohužel přes nějaký... Jak je to TIF, tak to naběhlo, no. Jo.
Tak to dopadlo tak, že dva z té čtveřice té hlídky, tak ty okamžitě ty samopaly vydali na žádost těch mladíků, kteří drželi, tady vidíte plánek. Tady je naznačeno u těch židovských hřbitovů, tady na druhé straně přesně je hrob France Kafky, jenom na okraj. Tady zhruba, jestli víte, jestli to tam znáte, tak je budova Svobodné Evropy dneska. Takže kousek v podstatě autobusová stanice, takže vlastně z jedné strany, jak je ta Davidová hvězda, tak tam je hrob France Kafky zhruba asi, nebo tady někde. Což nevěděli tady ty, kteří tam šli. A výsledek tady byl, že dvojice se nechala odzbrojit, druhá dělala problémy, protože si uvědomovala, že samozřejmě, kdyby vydala ty zbraně, tak by mohli skončit ve vězení a mít velké problémy, takže nakonec tam došlo k potyčce, při které byl zastřelen jeden z těch vojáků základní vojenské služby, ten druhý útek a jenom kousek zalehl a začal střílet. Bylo tam podle vyšetřovatelů vypáleno minimálně 169 ran, takže to byla asi největší střelba, která se odehrála možná v těch mírových dobách po druhé světové válce v Praze, nevím, jestli něco takového bylo a možná, že do dneška, nevím, jestli to překonalo. A paradoxně tedy se jim podařilo sebrat akorát jeden samopál, nechali na místě dokonce i dvě zbraně, ty ruční, ten jeden se zasek a tak, jako bylo to velmi komické. Když potom vyprávěli, proč vlastně se začala ta dvojice vojáků spouze, tak ty, co přežili, to byl ten Ladislav Balík, tak mi vyprávěl, že to bylo kvůli tomu, že oni pochopili, ty vojáci, že proti ním stojí naprostý amatéři, protože když se brali ten samopal, tak ten Vladivoj Tomek udělal chybu a řekl tomu druhému, tak to natáhni. A ten druhý nevěděl jak, takže jak neměl ani základní vojenskou službu za sebou, tak nevěděl, co s tím samopalem dělat, takže ty vojáci pochopili, že proti ním stojí nějaký naprostý amatéři a výsledek, že se teda pustili s nimi do toho přetahování, začali nabíjet ty samopaly a v té chvíli to bylo skutečně kdo z koho a výsledek tady byl mrtvý voják. Není jasné do dnešní doby, kdo toho vojáka zastřelil, buď to byl Vladivoj Tomek nebo Ladislav Balík. Skupina potom na nějakou dobu vlastně, když udělala první nějakou takovou větší akci, tak přerušila svoji činnost, odešli na vojnu, Balík dostal hrozný panický strach, takže se přestěhoval do severních Čech. Absolvovali vojenskou základní službu, nutno říct, že během té základní vojenské služby jim promítal instruktážní film, který byl natočen rok potom o přepadu té hlídky. A tady vidíte fotky z toho místa činu, mrtvý voják. Tady je jedna z těch zbraní, kterou tam nechali, ten Nagan, ten byl předtím. A víte, že už bylo sníh, že to bylo v zimě. A výsledek teda byl ten, že ta skupina se dala dohromady zase po návratu z té základní vojenské služby. Tehdy se do ní zapojil jejich dávný kamarád, nebo přítel několika z nich, to byl Ladislav Tonár, který v té době byl voják, byl to důstojník dokonce už, který měl za sebou vojenskou školu a ten začal tu skupinu zásobovat kradenou municí ve velkém, tedy nutno říct. Měl tam řadu granátů, různé zásobníky k lehkým kulometu, obrovské množství různých nábojů do ručních zbraní a tak dále. Bylo toho poměrně hodně. A v roce 1956 pod vlivem toho maďarského povstání začali přemýšlet, že by mohli vyhodit do vzduchu ústřední výbor komunistické strany Československa, který té době sídlil u Prašné brány. Byli se podívat dokonce na věži a měli takový nápad, že to nahážou do té budovy pomocí komínů. Nakonec to neudělali, dostali strach, ale po roce 1960 to byl údajně jeden z důvodů, proč se ta budova přestěhovala na to místo, kde byla v následujících letech, že vyhodnotili při tom vyšetřování to riziko, že ta budova není prostě dobře střežená, takže údajně to takhle bylo. Nevím, já jsem nikde nenašel přímo ten příkaz, ale myslím si, že to skutečně mohl být jeden z důvodů. Potom
plánovali takové různé akce už na počátku 50. let, měli plán, že by mohli zastřelit Rudolfa Slánského, protože jejich syn Rudolfa Slánského, ten myslím, že Richard Slánský, tak s nima chodil do třídy právě na to Legvardovo gymnázium a znali se, takže věděli, kde rodina Slánských bydlí a byli si to dokonce obhlídnout a přemýšleli, že by odstřelili pomocí nějaké odstřelovací pušky toho Slánského a utekli přes stromovku tunelem, ale vždycky se u toho tak jako ten Ivo Klempíř, který u toho byl, usmívá a má takový pocit, že to byly spíš takové idealistické nápady, které probírali prostě při různých setkáních a zkuskách. V roce 1950 asi 7 nebo 8 začali přemýšlet, jak si opatřit peníze a vzhledem k tomu, že Vladivoj Tomek byl zdatný malíř a kreslíř, tak vymysleli, že by mohli padělat peníze. Nakonec se jim nepodařilo vlastně vytvořit nějakou bankovku, zůstalo to vlastně v nehotovém stavu, ale už se dostali poměrně daleko, opatřili si list a různý destičky a různý pokusy, ale ten výsledek teda nebyl optimální. No. To je nějaké padělání, tak aspoň nějakou úplně první bankovku, kterou se pokoušel, to si jenom zkoušel pro sebe. Vidíte, že to je velmi jako nezdařené, ale údajně se jim to potom dařilo lépe. To se nezachovalo, ty lepší věci. V roce 1959 prosinci byla skupina postupně pozatýkána. Důvody, které vedly k tomu zatýkání, nejsou úplně jasné. Podle jedné z domněnek se mohlo jednat o to, že Ladislav Balík, který pracoval v Tesle Strašnice společně s tím Ivo Klempířem, vynášel nějaké radiosoučástky, které používal pro různé přístroje a je možné, že ho někdo udal. A svědčí o tady té možnosti ta skutečnost, že to původně vyšetřovala VB, Veřejná bezpečnost, nikoliv Státní bezpečnost. Dále Vladivoj Tomek spolu s dalšími, nebo při domovní prohlídce u toho Ladislava Balíka našli ten list a asi nějaké ty destičky, takže je obvinili z padělání peněz a postupně je pozatýkali. Podle dokumentu, který je ve vyšetřovacím spise, i v různých zprávách, ještě jsem našel někde pro vysoké nebo pro vedení VB, Veřejné bezpečnosti a ministerstva vnitra, tak tu skupinu bych řekl, pomáhal rozkrýt přiznání Ladislav Balík, který měl prostě zavolat vyšetřovatele a měl se mu přiznat. To doznání velmi rychle učinil i Vladivoj Tomek po zatčení, protože zjistil, že vlastně ty základní věci vědí, takže potom už jenom kličkoval, různým způsobem si vymýšlel, což potom ještě zmíním těsně před tou smrtí, mu prodloužilo život o 3 dny. A naopak tomu Ladislavu Balíkovi tady to přiznání zachránilo život, dostal 25 let místo trestu smrti. Naopak ten trest smrti dostal Vladivoj Tomek. Tady to nechám stranou, to myslím, že tady možná ještě ukážu členy skupiny, abyste je viděli, výtečníky. Tady je Vladivoj Tomek v roce 1959 při zatčení. Tady jsou Vladivoj Tomek, Ladislav Balík, Ladislav Tonár, ten zbrojíř té skupiny, který měl štěstí podle mě, že se neúčastnil toho přepadu, protože jako aktivní voják by zřejmě následoval trest smrti taky. Tady to je Sůva Vladimír a to je Vladislav a Vladimír Straka. Chtěl bych říct, že Ladislav Balík se brání těm dokumentům nebo té interpretaci, kterou jsem řekl a kterou teda nutno říct Petr Zídek to v svým článku neřekl, myslím, že to je chyba, že prostě má nárok ten pamětník na tu svoji interpretaci, aby byla zmíněná.
a naopak z něho udělal jakoby toho udavače, který udal další jako a poslal toho Tomka na smrt. Mně se tady ta interpretace hrubě nelíbí, protože když jsem o tom mluvil s tím Ladislavem Tonarem, který přežil tady a odseděl si 8 let, tak říkal, že na Ladislava Balíka, s kterým se přátelí do dnešní doby, není naštvaný, že prostě hráli o život oba a že prostě on vždycky jenom káže takhle, jo, a říká, prostě nikdo neví, jako co bychom dělali, kdyby nás lechtal pro vás jako kolem krku, takhle vždycky tady tu větu používá. A myslím si, že to tak je, prostě, že on nebyl ten, kdo by odsoudil toho Tomka, zatýkal, poslal na popraviště a vykonal ten rozsudek, je to prostě absurdní. A nutno říct, že to, že ten Zídek vlastně bez znalosti všech spisů, byť jako prostudoval lecos tady tomu případu, a bez znalosti těch konkrétních usnesení a diskuzí, které na tom ministerstvu obrany byly, označit prostě tu skupinu a priori, že to byli snílci, kteří nikdy nic neudělali. Je to zajímavé, že tohle to teda neudělali ani komunisté. Kdyby to postupovali tak, jak říká, tak prostě proč ty lidi byli pozavíraný. A nutno říct, že na rozdíl od počátku 50. let ten soudce se držel samozřejmě podle komunistického práva zvráceného, ale držel se jako faktů a nepřidával jim nic navíc. Jo, skutečně jako odsoudil za to, co dělali reálně, a pouze u toho Ladislava Balíka prostě pomlčel o tom, že to byl ten, kdo se přiznal jako první. Jinak je to vlastně jako poměrně věcné a díky tomu se dá ta skupina i dobře tady činnost rekonstruovat. Vladivoj Tomek měl velmi tragický osud a on po tom gymnáziu byl na vojně, dokonce se zachoval, což nikdo nevěděl, to jsme našli až v tom soudním spise, tak se zachoval dokument, který dokládá, že byl přijat na vysokou školu ekonomickou, ale patrně nezačal studovat z nějakého nejasného důvodu a dělal úředníka 3 roky, kde byl v zaměstnání, byl hodnocen velmi dobře, mimochodem byl šéfem odboru na tom svém pracovišti a byl zvolen, jak v té zprávě je hodnoceno, jako jediný do toho hlavního výboru odboru jednomyslně. Jo, že ho zvolili všichni, protože a ten důvod, který tam uváděl ten zaměstnavatel, byl kvůli tomu, že všichni vnímali jako člověka, který měl mimořádnou cit pro spravedlnost a že to byl člověk, který se nebál říkat těm nadřízeným, co si myslí, jinak politicky z hlediska nějakého antikomunismu nebo něčeho takového, tak to samozřejmě v zaměstnání o tom nevyprávěl. V roce 1959, to je velmi tragický osud, nevím, zase to je nějaký jiný formát pro změnu. Tak v roce 1959 v říjnu se Vladivoj Tomek oženil, v prosinci byl zatčen. Oženil se tady s tou pohlednou ženou, která se jmenovala Gizela. Byla fotografkou a pracovala při archeologických vykopávkách, udělala archeologické vykopávky. Tady ty snímky se dochovaly v archivu Vladimíra Bystrova v pozůstalosti. A jsou to fotky, které předal kolega té Gizely, který vlastně odvyprávil, co se s ním odehrávalo po tom, co byl zatčen ten manžel po 2 měsících manželství. Gizela v té době byla těhotná. Otěhotněla někdy na konci listopadu, pravděpodobně někdy na konci listopadu, a po zatčení toho Vladivoje Tomka, tam není jasné úplně, kdy se to stalo, ale potratila. Takže přišla o dítě a původně jsme mysleli, nebo ty přátelé jeho, že se ta Gizela rozvedla hnedka, nebo že jako požádala o to. Tady je potvrzení, vidíte, že říjen 1959, tady je rozsudek o rozvodu a původně je to 29. červenec 60, rozvedlý téměř okamžitě z nějakých dlouhých průtahů a dlouho to je, jako ty přátelé se mysleli, že se rozvedla kvůli tomu, že ho zatratila, ale v tom soudním, v tom vězeňském spise jsou zachovány návštěvy a ona tam je xkrát, jo, předtím. Takže je vidět, že to byla podle mě spíš dohoda s tím Vladivojem Tomkem, který viděl, že dostal trest smrti, tak vlastně, aby se zachránila, aby neměla ten cejt nepřátelé společnosti. A nutno říct, že ta Gizela
asi po několika letech umřela jako velmi mladá, nevím, jestli teďka už se nepamatuju, mám to někde zapsaný, na nějakou zhoubnou nemoc. Takže to dopadlo velmi špatně, tady ten pár. Vladivoj Tomek byl odsouzen, ty rozsudky a tak to nechám stranou. Ten soud byl v podstatě komický, jak vypráví všichni, tak přestože byl rok 1960, tak byť se ten soudce držel těch paragrafů, nic jim nepřidával, tak přečetl samozřejmě obžalobu, která byla převzata od vyšetřovatelů STB téměř doslovně. A po odvolání Vladivoj Tomek byl mu ten rozsudek potvrzen. Ostatní dostali různou výši trestů dohromady, nevím, asi 52 let, nebyly to zase až tak drakonické tresty úplně, ale přesto samozřejmě na ten rok 60 to bylo docela dost. A následovalo nařízení výkonu trestu smrti Vladivoj Tomek. Vladivoj Tomek, vidíte, že nařízeno to bylo 10. listopadu 1960 a jemu se podařilo o 3 dny ten výkon trestu odložit. Já nevím, jestli se to někdy stalo po roce 1948. Myslím si, že aspoň nevím o nějakém jiném případu. On si nechal zavolat bachaře a řekl mu, že má velmi důležité informace pro vyšetřovatele. Když vyšetřovatelé přijeli, tak jim vyprávěl historku o jugoslávském agentovi, který je měl celou dobu řídit. A řekl, kde přesně zhruba se měl nacházet jako, a mluvil taky neurčitě prostě o nějakých dalších členech a tak dál. Skutečně byla poprava odložená, vyšetřovatelé začali aktivně pracovat, zjistili, že na tom místě zhruba, on říkal, že se nepamatuje přesně adresu, ale popisoval to velmi jako věrohodně, že nikdo takový nebydlí, nějaký Jugoslávec, a podle všeho se jednalo o odkaz na kamaráda toho Ivo Klempíře, který měl jugoslávské příbuzné, a on si to vymyslel, prostě použil nějaké znalosti, které měl z nějakých reálí, a ten výsledek teda byl, že byl popraven 17. listopadu, zrovna byl dodatek v ústavě, změnil se státní znak, dostal pěticípovou hvězdu, a byl popraven na rozdíl, myslím, od většiny popravených, kteří se popravovali ráno, tak byl popraven v 11.50. Tady víte, že už byl vykonán, tady je informace o provedení a tady je protokol výkonu trestu smrti. Není tam napsané ani jedno slovo, že by řekl, takže spíš si myslím, že ho tam dovlekli a že to byla taková poprava velmi asi, kdy nespolupracoval. Tak, poslední věc, kterou bych zmínil, je, že ještě tady s touhle souvislostí je, že do dnešní doby nevíme, kde tedy jeho popel leží. Urna byla předána orgánovi číslo BB3125, nevíme, kdo to byl do dnešní doby, nevím, jestli někdo už rozšifroval tohle, když jsme to hledali s paní Dvořákovou tehdy, s Martinem Varasem a s Markem Janáčem, tak se to nevědělo. A teď jsem to ukazoval ráno zase dalším lidem, kteří se zabývají příslušníky STB, a těžko říct, co to číslo, které není dohledatelné nikde v dostupných databázích. Skupina Vladivoje Tomka, postupně byly propouštěni ty zbylí členové, někteří měli velmi jako složité osudy, asi dva spolupracovali ve vězení, třetí začal spolupracovat poté, co dělal odboj, ještě po roce 1968, kdy se zapojil do takových křesťansko-demokratických aktivit s Jaroslavem Cuhrou starším, tak byl potom veden jako spolupracovník několik let. A nutno říct, že vlastně poslední vyšlo až v roce 1968. Ladislav Balík, podle dokumentu, které máme k dispozici, tak byl rozpracován pro jeho účast ve společnosti svědků Jehovových, ke kterým se přidal ve vězení a s kterými udržuje kontakty do dnešní doby. Ta skupina samotná do dnešní doby vlastně nebyly rehabilitováni úplně všichni. Ten Ladislav Balík má stále zbytkový trest a na základě toho rozsudku, který Petr Zídek, nebo vydání toho osvědčení, je možné zažádat soud o změnu toho rozsudku. Takže když to shrnu, myslím si, že
ta činnost té skupiny na to, že těm lidem bylo 17 let v roce 1952, nebyla zase nějak malá. Byly to, konali tak, jako konali desítky podobných malých skupinek, shromažďovali zbraně, připravovali se na nějaký chystaný převrat, tak jak znali z konce druhé světové války, poslouchali hodně svobodnou Evropu, která vybízela k této činnosti. A byli to lidé, kteří upřímně nenáviděli komunistický režim a chtěli se podílet nějakou malou měrou na jeho svržení. Později vlastně pokračovali v činnosti, kde uvažovali o nějakých větších diverzních akcích, ke kterým nenašli odvahu nebo prostor a příležitost. Nicméně už to, že shromáždili tak velké množství zbraní, svědčí o tom, že to samozřejmě byla velmi riskantní činnost a že jim hrozily vysoké tresty, které potom taky obdrželi. A myslím si, že si zaslouží prostě to osvědčení všichni ty členové bez ohledu na to, jestli podlehli při vyšetřování nějakým zločincům ze státní bezpečnosti. Takže tím bych asi ukončil tu činnost, ten příspěvek a chtěl bych říct, že ta skupina Vladivoje Tomka je pro mě důležitá taky proto, že bydlím za rohem v podstatě, kde ten Vladivoj bydlel a každý den jezdím okolo té budovy a jsem rád, že vlastně to otevření těch archivních dokumentů před několika lety umožnilo pořádně prostudovat ten případ a že se snad jednou najde i způsob, jak odhalit, kdo konkrétně zničil tu urnu a kdo je za to zodpovědný, protože UDV nebylo bohužel úspěšné v této věci. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji. Pozvu druhého účastníka tohoto bodu, což bude pan Martin Polsman z Vojenského historického archivu, který prosloví svou přednášku s názvem S orlem i lvem čeští vojenští duchovní v dramatickém 20. století. Tak, prosím. Dobré odpoledne. 20. století bylo století hrůzné. To prohlásil v jednom televizním rozhovoru známý exilový redaktor a bývalý ministr kultury Pavel Tigrid. Možná tvrdostí tohoto jeho výroku můžeme být šokováni, protože my sami, naši rodiče, prarodiče, jsme ve 20. století prožili buď celý nebo podstatnou část našeho života a máme na něj mnohdy milé vzpomínky, k kterým se rádi vracíme. Při hlubším zamyšlení však musíme uznat oprávněnost této věty, protože celá jedna generace poznala během svého relativně krátkého života dvě světové války, několik rozdílných politických systémů a státních zřízení a běh 20. století určovaly zhoubné totalitní režimy, které za sebou zanechaly miliony mrtvých. Tyto události ovlivnily nejen život společnosti, ale zasáhly také do života jejich jednotlivců, měnily jejich plány a cesty, kterými chtěli směřovat za vytyčenými cíly, jejich rodinné, soukromé i profesní životy. Toto všechno se beze zbytku týká také vojenských duchovních. Pokud se narodil takový mladý muž v poslední čtvrtině 19. století a byl-li v prvních letech století 20. vysvěcen na kněze, pak sloužil v tak rozdílných armádách, jako byla rakousko-uherská, meziválečná prvorepubliková nebo poválečná československá. Mnozí z nich se v době okupace zapojili do domácího odboje, byli vězněni v koncentračních táborech
a někteří za svobodu své vlasti přinesli oběť nejvyšší. Někteří z nich působili ve vojenské duchovní správě ještě po roce 1945 a po únoru 1948 byli na sklonku svého života po téměř 35-leté službě z armády vyhozeni. Několik bývalých rakouských feldkurátů dosáhlo vysokých církevních úřadů, někteří působili v legiích, jiní byli po druhé světové válce z republiky odsunuti. Co osoba, to příběh, co život, to drama. Bych vám teď představil několik konkrétních osob. Jedním z bývalých vojenských duchovních, který v pozdějších letech dosáhl významné církevní kariéry, byl Josef Matocha, narodil se v roce 1888. Teologii vystudoval v Římě, kde byl v roce 1914 vysvěcen na kněze. A zhruba od března do prosince 1919 působil jako vojenský duchovní ve vojenské nemocnici v Ružomberoku, tedy v době, kdy probíhaly boje na Slovensku. Převážnou část svého života však vyučoval teologii až do roku 1948, kdy byl jmenován olomouckým arcibiskupem. Za několik měsíců na to však vyvrcholil tlak státní moci na katolickou hierarchii a od Velikonoc 1950 byl arcibiskup Matocha držen v domácí internaci, která byla v roce 1954 zostřena na přísnou izolaci. Byl mu znemožněn jakýkoliv kontakt s okolím, se spovědníkem, měl zakázány všechny návštěvy, nedostával žádnou poštu a byla mu odepřena také lékařská péče. Zemřel v roce 1961. Dalším takovým duchovním byl Jindřich Baukhage, ten se narodil v roce 1876 v Německu, studoval teologii v Římě a ve Freiburgu, kde byl v roce 1899 vysvěcen. Od roku 1901 působil v litoměřické diecézi, od roku 1907 v Postoloprtech. Po vypuknutí první světové války se dostal na ruskou frontu, ale už po třech měsících byl superarbitrován ze zdravotních důvodů a byl uznán další vojenské služby neschopným. V době nacistické okupace došlo na postoloprtské faře k velkému zatýkání. Za poslech cizího rozhlasu byli potrestáni káznicí děkan Matěj Wirstl na 2 roky, kaplan Rainer Leitert na 6 let a ředitel kůru Karl Schuster na 2 roky, který ve vězení zemřel. Také katecheta Jindřich Baukhage byl zatčen gestapem pro poslech cizího rozhlasu a po dobu 1 roku byl vězněn. Podle sdělení Zemského národního výboru ze 7. února 1946 byl Baukhage zapřísáhlým odpůrcem nacistického režimu a pro své protinacistické smýšlení byl od německých úřadů pronásledován. Přesto se zpočátku uvažovalo o jeho vysídlení do Německa, o jeho touze dožít v Postoloprtech, kde prožil 40 let kněžské a vychovatelské práce, svědčí jeho dopis biskupské konzistoři v Litoměřicích z června 1946, ve kterém vyjadřuje naději, že mu bude definitivní státní občanství uděleno a nebude nucen nedobrovolně opustit Československo. Nakonec v Postoloprtech zůstal jako katecheta na odpočinku, vypomáhal místním duchovním správcům až do konce života v duchovní správě a zemřel v roce 1966 ve věku 90 let. Hugo Stára se narodil v roce 1891 v česko-německé rodině v Praze. V roce 1910 vstoupil do kláštera v Teple a v roce 1915 byl vysvěcen na kněze. Působil ve farnostech v západních Čechách, které byly spravovány tepelskou kanonií. V březnu 1917 byl povolán do aktivní vojenské služby. V květnu 1918 se dostal s plzeňskými 35-tníky do Itálie, kde byl 3. listopadu 1918 zajat. Vstoupil do československých legií v Itálii, vrátil se s nimi
do vlasti a v roce 1919 se účastnil bojů na Slovensku jako velitel čety 39. výzvědného pluku. V roce 1920 byl demobilizován, působil zase v těch západních Čechách. Mimo to byl významným církevním historikem, zajímal se především o řádové dějiny. Při zářijové mobilizaci, nebo v září 1938 se účastnil mobilizace. Během nacistické okupace byl podobně jako další tepelští premonstráti perzekuán gestapem formou předvolání, výslechů a vyhrožování. V roce 1946 byl s celou komunitou vysídlen do Německa, působil v arcidiecézi Bamberg, kde v roce 1952 zemřel. V jeho nekrologu se píše: Páter Albert Stára byl jak v řádu, který ze srdce miloval, tak i mimo něj velmi známý mezi historiky. Kdyby měl více příležitosti věnovat se svým milovaným studiím a kdyby žil déle, byl by velkou nadějí pro řád. Hugo Stára byl erudovaný badatel, dobrý kněz a zemský vlastenec a pro mnohonárodnostní poměry českých zemí v tomto období je tak typickým příkladem člověka, který se sice národnostně považuje za Němce, ale za svoji vlast a domov považuje Čechy a je ochoten za ně také bojovat, pokud je to třeba. Skutečnost, že se jednalo o italského legionáře, bojovníka proti maďarským bolševikům v roce 1919 a účastníka zářivé mobilizace v roce 1938, mu přitížili u gestapa, ale na druhou stranu ho neuchránili od nuceného odsunu v roce 1946. Další osobou je plukovník Gustav Schumann, se narodil v roce 1883 v Trhových Svinech, vysvěcen byl v roce 1909. Ještě před vstupem do semináře absolvoval školu pro jednoroční dobrovolníky, teprve potom vystudoval teologii a byl aktivním vojenským duchovním prakticky už před první světovou válkou. Účastnil se bojů na ruské frontě, v roce 1914 spadnul do ruského zajetí, utrpěl průstřel do břicha při útoku a v tom zajetí byl v podstatě po celou první světovou válku až do roku 1918. Po vzniku republiky až do roku 1939 nadále působí v československé armádě jako důstojník duchovní služby. V době protektorátu se zapojil do domácího odboje v Českých Budějovicích, kde žil jako duchovní na odpočinku. Vybudoval s českobudějovickými četníky podzemní organizace, která v podstatě 5. května 1945 byla přetvořena v Národní výbor a převzala od Němců správu města. On sám byl v květnu 1945 zatčen, byl vězněn na Pankráci, až do 5. května 1945 z vězení šel přímo na barikády a účastnil se pražského povstání. Po druhé světové válce byl na jeden rok krátce aktivován, znovu působil jako důstojník v armádě. V roce 1949 byl odsouzen za protistátní činnost a v roce 1951 emigroval do Německa, kde v roce 1962 zemřel. Dalším vojenským duchovním byl podplukovník Hanuš, ten se narodil v roce 1883, v roce 1907 byl vysvěcen, od roku 1912 působil jako vojenský duchovní, nejprve v rakousko-uherské armádě a potom až do roku 1936 v armádě československé. V roce 1936 onemocněl, byl ze zdravotních důvodů superarbitrován a žil v Klatovech jako duchovní na odpočinku své sestry. V roce 1941 byl zatčen za podporu rodin českých politických vězňů a byl odvezen do tábora v Dachau a
Potom byl převezen do rakouského zámku Hardheim, kde byl v rámci takzvaného projektu eutanázie spolu s celým transportem invalidů, starých a nemocných vězňů zavražděn. Další osobou je kapitán Jan Abel, se narodil v roce 1882, v roce 1906 byl vysvěcen. Od roku 1907 působil jako vojenský duchovní. Po celou první světovou válku byl duchovním 91. českobudějovického pěšího pluku. V roce 1916 se účastnil, byl přítomen při útoku, při kterém sám byl raněn a stal se očitým svědkem smrti svého vlastního rodného bratra. Toto je fotografie od nás z archivu, která je z pozůstalosti polního kuráta Abla. Po skončení první světové války působil v civilní duchovní správě ve farnostech českobudějovické diecéze až do roku 1939, kdy odešel na odpočinek. V srpnu 1942 byl zatčen za pro národní odboj a velezrádnou činnost, rozšiřování ilegálního časopisu Boj. Bylo mu vytýkáno, že poslouchal cizí rozhlas a budil v lidu proti německou náladu. Byl odsouzen na 18 měsíců, ale z koncentračního tábora v Dachau se vrátil až v květnu 1945. Po osvobození na něj přišlo udání, že ve vězení veřejně ostouzel komunistickou stranu, ale vzhledem k výpovědi spoluvězňů, kteří zasílali velké množství dopisů, v nichž odmítali jakékoliv jeho nečestné chování, tak proti němu nebylo zavedeno žádné vyšetřování ani vzneseno obvinění. Dožil v kněžském domově v Senohrabe, kde v roce 1969 zemřel. Je to jedna z reálných postav, která se objevuje v Haškovu Švejkovi, takže na sklonku života byl hojně vyhledáván novináři, protože se s Haškem osobně znal a byl žádán o rozhovory. Další a poslední osobou, kterou bych vám chtěl představit, je polní kurát František Krupka. Se narodil v roce 1884, na kněze byl vysvěcen v roce 1907 a působil v Bubenči. V letech 1914 až 1918 působil jako vojenský duchovní ve vojenské nemocnici na srbské a na ruské frontě. V letech 1920 až 1941 působil jako farář Bubenči. V letech protektorátu byl v bubenečské farnosti kostelník František Bartůněk, který byl aktivním konfidentem gestapa. Díky jeho aktivitám byli zatčeni tři kněží, z nichž dva zemřeli, a větší množství laiků, z nichž minimálně matrikář, bývalý legionář František Petřík, zemřel v koncentračním táboře v Buchenwaldu. Také bubenecký farář Krupka díky svému kostelníkovi byl opakovaně vyslýchán na gestapu a v roce 1941 byl poslán do nucené internace v Zásmukách, kde v listopadu 1942 spáchal sebevraždu. Já se tomu tématu vojenských duchovních věnu asi 15 let, mám podchyceno asi 430 osob. A čím déle se jim zabývám, tak tím více nacházím v jejich životě společného. Je to na prvním místě důsledná a věrná kněžská služba v době aktivní vojenské služby nebo i jiné duchovní služby v civilní pastoraci. Vlastenectví a ochota k oběti v letech národního ohrožení a nezasloužený osud po válce a nebo po únoru 1948.
Životní příběhy těchto duchovních nám tak ukazují, jak válečné i politické události zasahují do života lidí, mění jejich osudy a další směřování, a že jejich život kopíroval všechny eskapády první půle 20. století. Na jejich individuálních osudech tak můžeme sledovat hluboké změny, ke kterým v průběhu 20. století došlo ve společnosti z hlediska politického a sociologického a které postihly celou sociální strukturu české společnosti, přinesly výrazné posuny ve všech skupinách obyvatelstva a poznamenaly politický systém země i hierarchii hodnot. Vám děkuju za pozornost. Já děkuji. Prosím, třetího řečníka. Já nemám ale prezentaci. Dobrý. Pan Josef Halak, nevím, zda přijel z Brna. Dobrý den, dámy a pánové. Řekněme, že k tomu, co zde dnes přednesu, mě vedla taková imprese. Na konci června jsem v knihovně Václava Havla viděl dokument Nesmíš plakat, který byl uveden v příležitosti popravy Milady Brákové a akce, která se koná vždycky na začátku června na Ďáblickém hřbitově, kde kromě hrobů politických vězňů jsou i hroby dětí, které zemřely ve vězení v 50. letech. A musím říct, že jsem si vzpomněl, že jsem ten dokument viděl v roce 1990 a bylo mi divné, že jsem ho vlastně nikdy neviděl, protože se často dokumenty reprízují, ale to je asi jeden z mála, který vlastně v televizi od té doby neběžel. A ke konci zmíním možná proč. Dokument Nesmíš plakat měl na první programu Československé televize premiéru ve středu 6. června 1990 večer, čili několik dní před prvními volbami. Velmi civilním a syrově lakonickým způsobem zachycoval ve výpovědích osudy 15 žen vězněných v 50. letech. Patřil první dokumentům natočených na toto téma. Jinak média se samozřejmě v období 50. let věnovala zejména deníky a časopisy v období Pražského jara, ale zlatá doba dokumentu na toto téma byla asi podle mě v 90. letech, kdy vznikla celá řada dokumentů od těch i celovečerních, jako třeba tehdy také natočeného případ doktorka Horáková, po řadu různě metrážově dlouhých dokumentů. Většinou je to ovlivněno i provozními důvody, že to je tak forma 14, 26, 52 minut. A reportáží v nejrůznějších pořadech publicistických nebo jiných a rozhovorů s pamětníky 50. let a s politickými vězni máme samozřejmě za čtvrt století nepočítaně a máme samozřejmě i stovky rozhovorů v projektech Oral historie. Režisérka Dagmar Průchová se narodila v roce 1937. Její otec po únoru 1948 emigroval. Ona sama byla zatčená v roce 1949, čili ve 12 letech se svojí matkou Boženou Kovářovou několik dní strávila na Pankráci. Vzhledem k tomu, že měla na celou dobu šátek na očích, tak neví, kolik tam byla dnů. Matka byla poté na pomáhání k emigraci odsouzena na 24 let, původně měla dostat trest smrti a vězněna let 11. Už 60. let se studovala dálkově dramaturgii, začala spolupracovat s televizí, vzpomíná, že měla koncem 50. let ještě v době matčina věznění a to asi nebyla sama nabídku Státní bezpečnosti ke spolupráci, kterou nereflektovala. Pracovala většinou jako pomocná režisérka nebo nějaká taková, řekněme, pomocná síla na filmech výtvarné umění nejčastěji. K samostatné filmařině se dostala až po roce 1989, jako například některé jiné dámy, třeba Kristina Vlachová. Dokument Nesmíš plakat byl jejím prvním, pak jich natočila 16 dalších. Věnovala se v nich nejen politickým vězňům, je dokument o Janu Kristoforim, Pravomilu Rejchlovi, dokument o návštěvě pardubické věznice politických vězenky z 50. let a prakticky šoku, co viděli v roce 90, jak to tam vypadá.
dokument se jmenoval Na očích páska, Vrucová, je z roku 92, ale jmenovala se třeba i Bratřím Čapkům, Karlu Poláčkovi a dalším tématům. Některé ty dokumenty její byly oceněny a některé se dostaly, některé byly reprízovány několikrát už v České televizi, to znamená, že to není asi problém nějaký osobní vůči Tůrkyni. Z důvodů osobních navštívila paní Průchová 20. ledna 1990 se svojí matkou setkání politických vězeňkyň v Rýgrových sadech. Političtí vězni se tehdy vlastně i prostřednictvím ČTK rozhodli iniciovat setkání a nutno říct, že jedna z těch, co vystupuje v dokumentu, byla jednou z iniciátorek toho setkání politických vězeňkyň v Rýgrových sadech, tam jich dorazilo několik tisíc. Něco přes tisíc. Zde měli sraz bývalé politické vězeňkyně, takže jsem tam šla a domluvila jsem se s některými z nich. Do snímku jsem si vybrala hlavně ty, které nic neudělali a přesto byly uvězněny. To je její interpretace mínila tím, že vlastně jde o ženy, které by se staly obětí nějaké provokace nebo vykonstruovaného trestného činu. Po případě to bylo takzvané to věděl, nepověděl, že to byla činnost manžela. Po případě nějakého přítele. Kromě její matky, jejíž hlas, která se objeví v tom filmu pouze jenom v hlase a její fotografie není tam natočena, protože to odmítla. A film byl 16. února 1990 navržen Československé televizi k vytvoření. Ještě na formuláři, je to v archivu České televize taková složka, na formuláři ještě ideový záměr a stručný obsah. V souvislosti s politickými procesy v 50. letech byla uvězněna řada žen matek. Rozsudky, které byly vyneseny, se však podstatně týkaly i jejich dětí v předškolním a školním věku. Ony byly totiž jaksi vyjmuty z všeobecného optimismu, který vládl v této společnosti. Povědomí o mámě bylo udržováno prostřednictvím dopisů, ve kterých se často opakovala věta "nesmíš plakat". To byla mimochodem věta z dopisu, kterou dostala sama režisérka od své matky. Polepený kádrový posudek zasahoval prakticky do všech sfér jejich života. Příběhy a životní zkušenosti těchto dnes dospělých dětí by měly být konkrétním varováním před totalitou. Během února a března natočila audio rozhovory s některými pamětnicemi a ty vlastně převedla do formy scénáře, který předložila 26. března v roce 90. Původně chtěla u filmu zůstat pouze jako scenáristka, ovšem režii odmítl Vladimír Drha, který vlastně řekl, že to nebude dělat, tak vlastně prováděl takovou symbolickou supervizi. Myslím si, že je velmi zajímavé, co ona uvedla tehdy do scénáře, protože vlastně vztaženo k době, kdy byl vytvořen, jsou tam docela zajímavé myšlenky, které se dají použít, bych řekl, i dnes. V úvodu tam píše, některé z nás, myšleno dětí, sice prošly výslechy, ale při rozsudcích jsme nebyli vzpomenuty. Týkali se nás nejen v tom, že jsme zůstali bez matek, ale byla jimi dána i naše šance pro život. Nezletilí třídní nepřátelé měli ve své většině uzavřeno vzdělání a jen nejsilnější jedinci se prosadili. Smutnou kapitolou byly i babičky. Na děti neměly nejen příplatky, ale leckdy ani potravinové lístky. Jejich penze byly minimální. Hlad a pokorné supliky, aby ze zabaveného majetku dcer byly uvolněny svršky k přežití na zemní kabátky pro vnuky. Některé děti navíc skončily v ústavech nebo v polepšovně. Samozřejmě ona to strukturovala tak, že nejdříve ženy vypráví o tom, jak byly zatčeny, pak o soudu, vyslyších, o době věznění, o tom, jaké byly kontakty s rodinou, které byly minimální, návštěvy, dopisy. Často to bylo přerušeno, protože se mnohdy matky snažily třeba pro dítě vrbit dárek, byl zabaven, nalezen a vedlo to k tomu, že neměly návštěvy měsíce. A to, co prožilo se u těch žen, samozřejmě ovlivnilo to, jak byly prostě jakého natrelu a jaké byly vůle a víry. To, co prožili se však, ale odrazilo také v jejich vizáži, řeči těla, sociálním statutu a životní úrovni. Ty ženy se vracely, píše opět Dagmar Puchová ve scénáři, do světa, který byl vzdálen jejich představám. Vracely se do samot. Manželství se rozpadla, vztahy k dětem byly problematické, odcházely jako matky, vracely se jako babičky nepoznaných vnuků. Nemohli najít práci, začínali z ničeho, součástí všech trestů byla konfiskace majetku a vysoké pokuty. Tyto ženy před začením většinou patřily ke střední vrstvě. Nezbylo nic, pro mnohé bylo však největším trestem nenaplnění údělu matky a poznání, že jejich dětem je znemožněno uplatnění v životě. Konkrétně zachycuje z těch 15 žen matky, které doma nechaly různý počet dětí v různém věku, od kojenců až po dospívající, jsou mezi nimi dvě ženy, které byly těhotné.
Jedné byla dcera po narození odebrána, druhá potratila. Je tam i žena, která prostě vzhledem k tomu, že její manžel byl popraven, vlastně to její dítě bylo vychováváno v dětském domově. A je tam i zmíněna matka syna, který vlastně jednou nevydrželo to týrání ve škole a napadl učitelku, že jeho matka je vražetkyně a skončil na dlouhá leta v polepšovně. Samozřejmě se pak tam vypráví smutné osudy, kdy došlo k rozvodům s manželi, pokud teda nebyli manželé uvězněni. Po případě se někdy v některých případech u těch žen stalo, že se rozvedli s manželem nebo rozešli po návratu, protože si prostě nerozuměli, žili tak trošku v tou minulosti, v tom vězení a neuměli asi nalézt komunikaci nejen s těmi partnery, ale i s těmi dětmi, které se s nimi moc neznali. Často vlastně tam docházelo k konfrontacím. Zajímavé bylo vystoupení matek, které vlastně porodili na pankráci, tak ty tam uváděli, že vlastně to jsou ty známé historky, že kojili na šibenicích a vlastně tady jedna z nich uvedla, že bydlela v bývalé celé smrti u pankrácké sikirárny, kam chodili na 1. máje exkurze a měla výhled na ony dvě šibenice, které se pak po roce 90 delší dobu hledaly, protože byly zastavěny ten prostor. Myslím si, že na to, že byl vybrán vzorek 15 žen z několika tisíc, je poměrně reprezentativní a ukazuje na osudy žen a rodin a dětí, které postihly celou řadu z nich po roce 1948. Vystupují zde jak ženy, jejichž osudy máme více či méně zpracovány, už jde Hildu Hojerovou Čihákovou, Julii Hroškovou, Boženou Kopuletou, Ludmilou Křesinovou. To byla jedna z akcí, o které hovořila kolegyně Bartová a Aneška Šlatauerová. Tak samozřejmě zbylých 10 ty osoby prakticky moc neznáme, protože samozřejmě některé dámy, které tam vystupovaly, ta nejstarší měla 90 let a já bych řekl, že to, že některé osoby neznáme, je díky tomu, že lidé zemřeli už často před revolucí nebo těsně po ní a celá řada z nich i vzhledem k tomu, co prožili, nebyli jaksi schopni toho tu svoji zkušenost přenést. A proto na rozdíl od vězňů mladších a řekněme trošku energičtějších, ať už věkově, anebo co se týče doby uvěznění, se jejich osudy nestaly natolik známými. Po případě jsou tam někdy okolnosti, od kterých je málo kdo schopen hovořit. Režisérka se snažila tady to vyprávění, kdy doopravdy ty dámy vyprávějí velice tiše, některé až jsou sotva slyšet, ale ten obsah je poměrně jako mrazivý, tak se to snažila zkombinovat s tím, že použila jako kontrast lži a pravdy, obráceně, nejen jako ilustrativní obrázky, ale jako protimluv archivy krátkého filmu. Různé zpravodajské týdeníky, kde matka píše o tom, že se nemohla stýkat s dětmi a tam je ilustrativní obrázek, jak se radují děti, jak se mají krásně, a s dobovým komentářem, jak se jim krásně. Ona se rozhodla výpovědi stylizovat obrazově, aby ostrá a silná rovina zpravodajského filmu byla v kontrastu k šeru na rozhraní dne, částečně rozostřenému obrazu vzpomínek. Ona vlastně objela znova pak ty pamětnice, položila jim stejné otázky, když to s nima připravovala a víceméně asi dostávala stejné odpovědi. Nicméně ji nějak neupravovala a nebyl tam žádný komentář. Dramaturgině pořadu Bronislava Janečková společně se svým nadřízením Karlem Hynie ji vlastně odepisovali, aby vlastně těch archivů tam nebylo mnoho. Nekonci je ten poměr 31:17, je tam 31 minut natočených a 17 minut je tam dodaných archivů krátkého filmu. Ten pořad se pak realizoval na pomezí dubna a května 1990, 10 natáčecích dnů, zejména v Praze, ale i ve Valašském Meziříčí, v Horních Věstnicích, většinou v domácnostech u těch žen, z kterých plyne, že ten jejich sociální status i v roce 1990 byl poměrně, když to řeknu, jemně skromný. Natočila rozhovory i s dětmi, s dcerami i syny, ale ve výsledné podobě je nepoužila. Koncem roku 90 už ten dokument byl připraven do vysílání. Původně ho celá ta tvůrčí skupina plánovala nasadit už před volbami, ale ředitel televize se jaksi zdráhal nějakého konfliktu s politickými kruhy, ale nakonec režisérka vzpomíná, že kameraman Pavel Vondra
ten dokument donesl do televize a prostřednictvím těch televizních odborů, které byly už od té doby jsou velice, velice silné, vlastně se rozhodli, že prostě ten dokument půjde. A prosadili si to vlastně pracovníci televize, že se dá do vysílání, ale tak vlastně ve středu 6. června mezi pořadem, který byl průvodcem volbami, nevím, co přesně obsahoval, jestli to byla nějaká instruktáž, jak volit a co to obnáší. A večerní zpravodajskou relací běžel tenhle dokument z televizní programu s úvodem, že ji vydávám 8 tisíců matek nezletilých dětí, které samozřejmě byly odsouzeny a vězněny v roce 1948. Pořad měl velký dopad. Autorka říká, že doma pak nacházela ve schránkách dopisy ze Šibenicí a podobné vzkazy. A stěžovali se na ní komunisté, že jim narušila jejich výsledek ve volbách, protože prostě ona říká, že jí volali nadšení, říkali, že konečně prohlédli zlo a že vystupují z komunistické strany, že to byly prostě, že přesvědčila několik mladých lidí, aby vystoupili ze strany. Jestli to bylo skutečně tím dokumentem, nebo to bylo z jejich nějaké, řekněme, převlékání, to nemůžeme posoudit. A přitom ta režisérka říká, ten dokument není o nenávisti, protože tam vlastně je jediná z těch 15 žen je jaksi prostě zatvrzela a pesimistická, ale to je ona dáma, která přišla o své dítě a už ho nikdy neviděla, což je samozřejmě naprosto pochopitelné, že ta už těžko může hledat nějakou víru a šanci v lepší dobro, když prostě pro ní ten život už dál vlastně neměl moc smysl, abych tak řekl. A režisérka upozorňuje, že chtěla odhalit jenom kus z té zmrzačené doby, kdy pod rouškou velkých ideálů byla ponižovaná lidská důstojnost a vítězila nenávist, a že mohla vybrat daleko drastičnější případy. Protože tam některé ty případy, například ten případ Julie Hruškové, který je všeobecně známý, tam není nějak moc rozváděn. To, jak byla vyslýchána a jak vlastně že byla připravena po dítě na následky tvrdých výslechů a neposkytnuté lékařské péče. Ten její případ v tom dokumentu ještě není tak rozvinut jako v pozdější době. Jinak bych řekl, že ten dokument, co jsem vysledoval, byl kromě letošního roku v knihovně Václava Havla, kde bylo asi 20 lidí, takže hojně navštíven. A to ještě byla dramaturgyně, režisérka, přátelé její a moc těch lidí tam prostě organizátoři nesehnali. A tak byl viděn na Fabiofestu v roce 2000. A jinak teda je nutný říct, že řada těch dokumentů, jak paní Pruchové, tak jiných autorek a autorů na téma 50. let se samozřejmě běžně dává, já nevím, ať už jednorázově nebo na nějakých akcích. A i dokumenty paní Pruchové byly leckde viděny a jsou i v televizi. Některé jsou dokonce i na i vysílání. A já jsem se říkal, proč je komplikované ten dokument vidět. A na tom mi řekli pořadatelé i paní režisérka, že s tím jsou potíže autorskoprávní. A ačkoliv prostě jsou tam pouze archivy krátkého filmu, tak Česká televize řekla, že dokument nemůže zapůjčit pro vysílání, třeba pro účely besedy někde na univerzitě, protože tam se musí člověk dotázat krátkého filmu, což bych chápal, a Národní filmové archivu, ale to je otázka, která je opravdu, abych snad případně pro písemnou podobu zjistím, v čem je tady ten problém, když prostě... Třeba půl tisíce jsem vyplatil tam. No a samozřejmě se to spoplatňuje, to vysílání. Ale je pravda, že je otázka, že autorskoprávní, kterou tady nebudu tát, protože tomu ani nerozumím. Ale myslím si, že vzhledem k tomu, jak je ten dokument zpracován a v jaké době je vytvořen, což si myslím, že na to je taky třeba pohlížet, tak je velice zajímavou výpovědí o roce 90, jak vypovídali političní vězni o svém věznění, a nějakou cenu určitě má. A třeba do příběhu bezpráví na školách by byl podle mě zajímavý. I když teda já osobně, když bych to měl hodnotit, já bych ty archivy vysekal a nechal bych tam jenom mluvit ty ženy. Protože to vás prostě posadí do kolen a doopravdy jako i cynik nebo člověk, který se tím tématem zaobírá, prostě má co dělat, aby se udržel, protože když vám ta žena lakonicky sdělí, že prostě se jí stalo to a to, tak je to prostě... Takže jsem původně myslel, že vám ukážu ukázky,
Já doufám, že písemné podobě budou aspoň písemné, protože Česká televize si vymínila, že mě sice pošle mailem tu složku, ale že se jich musím zeptat, když ji budu chtít nějak použít. Jo, takže dnes tady bez ukázek a snad někdy s ukázkami a doufujeme, že třeba někdy ten film vidí víc lidí, protože rozhodně stojí za to a já si právě myslím, že ty dokumenty třeba i Kristiny Vlachové nebo Martina Varse z první poloviny 50. let svojí autenticitou dneska ty dokumenty už nepřekonají, protože dneska už se dají trošku stylizovat i tím, že technika je pokročilejší, tak jsou takové nakaštírovanější, jsou takové lepší a tehdy možná ta amatérskost, která možná se nám může zdát, je opravdu výrazem toho, že to je dělaný prostě s takovým tím, je tam ten pocit, jo, že ty tvůrci do toho šli naplno a vlastně sledovali opravdu to téma jako první. Jo. A tak snad v písemné podobě bude víc a kdyby něco, tak můžu třeba, mám nějaký ukázky, můžu ukázat. Mám nějaký dokumenty na vytisknutí, tak to by chtěl někdo vidět, jak vypadá scénář, nebo jak vypadá seznam archiválí z krátkého filmu, tak děkuji za pozornost. Děkuji. Se těším na film v písemné podobě. Vlastně chce to udělat, ale... Nějak to se dopadne. Budu tomu chlat. A teď bych tady přivítal paní Stanislavu Vodičkovou, která přednese svůj příspěvek s názvem Vezmi svůj kříž a následuj. Máte slovo. Vážené dámy a pánové, můj příspěvek má ve svém názvu již 2000 let starou výzvu. Vezmi svůj kříž a následuj mě. Pro člověka prvního tisíciletí představoval kříž jedinou věc smrt, a to tím nejbolestivějším a nejpotupnějším způsobem. Tehdy to byl pouze popravčí nástroj, podobně jako u nás dodedávná šibenice. Kristovou smrtí a vzkříšením se stal kříž pro křesťany symbolem spásy. Utrpení a smrt už není vnímaná jako trest a prohra, ale je obětí a cenou, jakou je třeba přinést, aby dobro a pravda zvítězily. Křesťané bez výjimky jsou před staletí vyzýváni, aby byli účastni na dějinách spásy, to znamená rozpoznali svůj úkol, dobrovolně ho přijali a věrně uskutečnili, a to i za cenu ztráty svého života. To je pravidlo a cesta, která je všem křesťanům společná. Neboť jak v evangeliu čteme, kdo nenese svůj kříž, nejde za mnou, není mě hoden, nemůže být učedníkem. Ani v dobách míru není snadné nést svůj kříž, což teprve ve 20. století, kdy se na politické scéně prosadily dva totalitní ateistické režimy. Tehdy nastal nejen pro křesťany čas zkoušek a tříbení. Papež Pius XI. Nechal ve 30. letech 20. století provést rozbor těchto dvou ideologií. Závěr byl jednoznačný. Nacismus i komunismus jsou protikřesťanská politická náboženství, neslučitelná s křesťanstvím. Papežovo stanovisko jasně formulují dvě encykliky vydané krátce po sobě s palčivou starostí, ve které se 14. března 1937 obrací především na německé katolíky a Divini Redemptoris z 19. března téhož roku. Stanovisko katolické církve k oběma režimům bylo tedy jasně formulované. To, že jsou to režimy nepřátelské, vůči katolické církvi se prokázalo během následujících let, tedy během pontifikátu papeže Pia XII., kdy se tyto režimy postupně dostaly k moci.
Zápas s nacismem pro duchovní katolické církve na území protektorátu neznamenal jen boj za přežití národa a jeho identity, i když národnostní postoj je v jejich rezistenci patrný. Především pak vykazovali snahu o zachování křesťanských hodnot, na kterých byla vystavěna evropská civilizace. Ve svých kázáních vystupovali proti zboštění národa, čistotě krve, vůcovskému principu, eutanázii, rozvracení rodin, nároku státu i na soukromou sféru člověka, neboť to vše stálo v protikladu s univerzalitou křesťanského učení o jednotě a důstojnosti lidské přirozenosti a křesťanské spiritualitě. Kněží a řeholníci se do odboje nezapojovali organizovaně z příkazu církve, ale každý sám za sebe, v tom okamžiku, kdy je válka zastihla a kde bylo třeba se rozhodnout. Netrvalo dlouho a nacistické věznice a koncentrační tábory se začaly plnit českými duchovními. Nejhůře byly postiženi arcidiecéze pražská a olomoucká. Kněží, řeholníci a řeholnice z protektorátu umírali v různých koncentračních táborech Třetí říše a ve věznicích. Podle dlouhodobého výzkumu, který vedl pan doktor Stříbrný z Křesťanské akademie, počet obětí z řad duchovenstva v období nacismu zahrnuje 90 diecézních kněží, 45 řeholníků a 4 řeholnice. Centralizačním místem pro většinu duchovních z okupovaných území se stal po roce 1942 koncentrační tábor Dachau. Celkem jim prošlo 2720 duchovních římskokatolické církve, z toho bylo 106 českých kněží a řeholníků. 17 z nich zemřelo v koncentráku a dalších 5 bylo vyvezeno na smrt invalidními transporty. Zbylí se dočkali osvobození 20. dubna 1945 americkou armádou a v květnu se vrátili do obnoveného Československa. Většina duchovních se po roce 1948 opět dostává do střetu s novým režimem. Fyzickou brutalitu národního socialismu vystřídal po krátké době relativní svobody komunistický režim. Mocenské prostředky, jež získal, zdecimovaly sotva obnovenou strukturu církve a ochromily její fungování na desetiletí. Celkem podle statistik má období komunismu 78 učeníků z řad katolické církve. Mezi martyry komunistického režimu byli brzo zapsáni i 2 vězni z koncentračního tábora Dachau, jezuita Adolf Kajpl a provinciál řádu milosrdných bratří Václav Celestín Schulz. Václav Celestín Schulz, provinciál milosrdných bratří a převor kláštera, byl z důvodu odbojové činnosti proti okupantům 14. května 1941 zatčen gestapem a obviněn ze sabotáže v nemocnici milosrdných bratří. Do 12. srpna 1941 byl vězněn na Pankráci, následně ve věznici gestapa v Terezíně a od 20. září 1941 až do konce války v koncentračním táboře Dachau. Po návratu se zapojil do pastorační činnosti a pokračoval ve funkci přebora. V dubnu 1950 byl generální kurií v Římě jmenován provinciálem Českomoravské provincie řádu milosrdných bratří. Po komunistickém převratu se zapojil do pomoci pro následovaným osobám. STB si pro něj přišel 27. listopadu 1950. Byl začen společně se 2 řádovými spolubratry Josefem Vrbíkem a Vladimírem Hanišem a obviněn z napomáhání několika osobám při útěku za hranice, z poskytování útočiště těmto osobám v pražském klášteře, z jejich finanční podpory a z předávání tzv. Špionážních zpráv o situaci řeholníků v centralizačních klášterech. Přestože v té době trpěl bratr Celestín rakovinou v pokročilém stádiu, byl podrobován brutálním výslechům. Od jara 1951 se jeho zdravotní stav značně zhoršoval. V
Podle lékařské zprávy vězeňské nemocnice z dubna 1951 onemocněl bratr Schulz s houbným nádorem příušní žlázy, což bylo navíc komplikováno rozšířením metastáz do oblasti bederní páteře. V důsledku komprese míchy nemocný ochrnul na celou dolní polovinu těla. Dne 7. dubna 1951 byl převezen na uzavřené oddělení Zborové nemocnice v Praze, kde byl nepřetržitě střežen dvěma příslušníky vězeňské správy, aby paradoxně neutekl. Nakonec byl se souhlasem Ministerstva spravedlnosti a státní prokuratury v Praze převeden na uzavřené a izolované oddělení Státní fakultní nemocnice v Brně. Nebylo mu umožněno se vyspovídat a přijmout poslední pomazání, zemřel v brněnské nemocnici 2. května 1951. V prvním velkém ostroprocesu vedeném proti církvi s názvem Machalka a spol. Byl mezi obžalovanými další bývalý vězeň z koncentračního tábora Dachau páter Adolf Kajper, člen provincie Tovaristva Ježíšova. Adolf Kajper měl pozdní povolání a cesta za ním, jak vidíte, nebyla jednoduchá. Po ukončení formace se vrátil do Prahy, nastoupil do kostela u svatého Ignáce na Karlově náměstí, kde postupem času proslul jako kazatel a exercitátor. V této době také začala jeho novinářská a redaktorská práce. Záhy po okupaci se Kajper dostal do konfliktu s nacistickým režimem. V periodikách, která redigoval a do nich hodně přispíval, se objevovaly články a fotomontáže na titulních stranách, snaží se podporovat ve víře zakotvené vlastenectví. V publikační činnosti pokračoval i přesto, že vydávání jím redigovaných tiskovin bylo nacisty postupně zastavováno. A právě z důvodu své novinářské činnosti byl 20. března 1941 zatčen gestapem. Ve zprávě velitele bezpečnostní policie v Praze o uvězněných kněžích ze dne 8. července 1941 se uvádí. Kajper má v jezuitské rezidenci na starost vedení veškerého jezuitského tisku. Je vydavatelem časopisu Dorost, Naše omladina, Posel božského srdce páně a Nové směry. Všechny tyto listy byly říšským protektorem zakázány pro říši nepřátelské články. Jako poslední noviny vydával Nové směry, ačkoliv jejich vydávání nebylo úředně schváleno. Kajper byl několikrát státní policií varován, přesto se ve své říši nepřátelském působení dále pokračoval. Po svém zatčení strávil několik dní na Pankráci. 5. května byl eskortován do věznice gestapa v Terezíně, 15. září byl transportován do koncentračního tábora Mauthausen. Zdejší pobyt byl pro něho vlastně nejnáročnějším, protože zde zažil práci v pověstném kamenolomu. Od 30. května 1942 až do osvobození byl vězněn v koncentračním táboře Dachau. Z Dachau se vrátil v květnu 1945 do Prahy, u svatého Ignáce znovu zahájil svou činnost kazatelskou a novinářskou. V listopadu 1945 se stal šéfredaktorem 14 deníků a později týdeníku Katolík, kterému v tisku osobitou tvář. Od prosince 45 do února 48, kdy časopis vycházel, v něm uveřejnil stovky statí, které se setkávaly s velkým ohlasem. Do Katolíka přispívali mladí teologové a významní katolicky orientovaní intelektuálové. Týdeník se stal platformou pro obrodu českého katolicismu v poválečném období. Týdeník Katolík patřil k prvním periodikům, jehož vydávání bylo po únoru 48 komunisty zastaveno. Jeho šéfredaktor hledal jiné cesty ke sdělování svých názorů veřejnosti, byl však již sledován státní bezpečností a nakonec 14. března 1950 uvězněn. Byl zařazen do monstr procesu s představiteli řádu Machalka a spol. Kajper byl obviněn, že ve svých článcích a kázáních kritizoval a brzdil výstavbu lidově demokratického zřízení, předával zprávy špionážního charakteru provinciálu Šilhanovi a v červnu 1949 přečetl a rozšířil pastýřský list Hlas biskupů a ordinářů v hodinách těžké zkoušky.
Za to byl souzen státním soudem v Praze a odsouzen ke 12 letům za údajnou velezradu podle paragrafu 231/148 sbírky. Rovněž byl potrestán ztrátou čestných občanských práv na 10 let. Adolf Kajper je takhle úplně vpravo, úplně vpravo, takový malý, nízký člověk z vaší strany. A já bych se ještě vrátila zpátky. A tady je vlastně zase druhý zprava. Já nevím, no, co mi nepovedla. Prostě druhý zprava, takový ten nízký člověk bez čepice. Po odsouzení strávil několik měsíců ve věznici Mírov a Valdice. V prosinci 1951 byl převezen do věznice v Leopoldově. Přestože u něj byla diagnostikována rozedma plic, nemoc srdečního svalu a koordinativní tepen, žádostem rodiny o jeho propuštění ze zdravotních důvodů nebylo vyhověno. Ve věznici žil plným kněžským a řeholním životem. Pro své spolubratry denně připravoval myšlenky k rozjímání, tajně přednášel liturgiku a filozofii, stal se duchovním rádcem a vyhledávaným zpovědníkem. Znovu se v extrémních podmínkách projevila jeho ryzost charakteru, neukázala zbožnost, osobní nenáročnost a empatie. Adolf Kajper již leopoldovskou pevnost neopustil, zemřel zde 17. září 1959 na srdeční selhání. Vedení věznice se dotázalo na správu nápravných zařízení, zda mohou být jeho ostatky vydány rodině jeho bratra. Na všech úrovních bylo vedení věznice doporučeno tělo Adolfa Kajpra nevydávat. Teprve až v roce 1968 byly jeho ostatky převezeny z leopoldovské věznice a uloženy do řádové hrobky tovaristva Ježíšova na Vyšehradě. Příběh těchto dvou řeholníků, vězňů nacistického i komunistického režimu, odkrývá neschopnost těchto ideologií srovnat se s autentickým křesťanstvím jiným způsobem než formou násilí. Děkuji vám za pozornost. Děkuji. A přesunuli bychom se k poslednímu příspěvku tohoto bloku, což bude příspěvek pana doktora Františka Bárníka z Hornického muzea Hůza v Příbrami, ponese název Věznic uranových oblastí odsouzení k trestu smrti. Takže prosím a doufám, že prezentace nás nezradí. Dobrý den, dámy a pánové. Můj příspěvek s názvem Věznic uranových oblastí odsouzení k trestu smrti se bude zabývat, jak se vám odpovídá ten název, vlastně dvakrát odsouzeným. Jednak byli odsouzeni k odnětí svobody do uranové oblasti a tam ještě byli odsouzeni za nějaký prohřešek, o kterém tady začnu za chvilku povídat, k trestu smrti. Na úvod bych řekl, že nesvobodné pracovní síly produkovaly uranovou rudu v letech 1946 až 1986 a v té oblasti Jáchymova, Horního Slavkova a Příbrami bylo nasazeno zhruba 100 000 mužů. Můj příspěvek se bude zabývat pouze Jáchymovském a Horním Slavkovém, protože z Příbramska nikdo popraven nebyl.
Takže tady se můžeme podívat na letecký snímek Jáchymovské oblasti z roku 1956 a červeně zvýrazněny tam jsou tábory. Já bych si dovolil upozornit na ten tábor uprostřed, na tábor Rovnost. Existoval v dané oblasti nejdelší dobu a byl největší. Jeho kapacita byla 1400 mužů. V porovnání s těmi ostatními oblastmi, Horním Slavkovem a Příbramském, zase tak velkou kapacitu neměl, protože na Horním Slavkově se nacházel tábor 12, který měl kapacitu 2,5 tisíce mužů, a na Příbramsku tábor Vojna 2 tisíce muže a tábor Bytí s kolem 2200 mužů. Hovořím o tomto táboru záměrně, protože vězni, kteří byli odsouzeni do výkonu trestu právě sem, byli za pokus o útěk a potom i pokus o vraždu příslušníka útvaru Jeřáb odsouzení k trestu smrti. Hovořím tady o kauze Tipl a spol. Já bych se zastavil nejprve u hlavního aktéra, kterým byl Václav Tipl. Václav Tipl se narodil v roce 1930 a už v srpnu roku 1948, tedy jako 18-letý, opouští Československo a utíká do Rakouska. Tam se dává do služeb CIC, je jednou vyslán na území Československa, kde navázal spojení s ilegální skupinou na Českobudějovicku a Pelhřimovsku, vrátil se a v únoru roku 1949 je z Rakouska vyslán zpátky na naše území s tím, aby pomohl vybraným lidem se dostat přes hranice. Podle výpovědi Václava Tipla ti lidé se na místě setkání nenacházeli, tudíž sednul do vlaku z Prahy do Českých Velenic a pojal úmysl se vrátit zpátky na území Rakouska. Bohužel v tom vlaku budil trošku pozdvižení, protože se opil a tak vlastně došlo k jeho zatčení. Došlo k jeho zatčení a byl odsouzen na 20 let. Původně měl být odsouzen k absolutnímu trestu, kterému teda byl potom následně stejně odsouzen, ale před tímto prvním rozsudkem z trestu smrti ho uchránil jeho mladistvý věk, protože v té době mu bylo 19 let. Václav Tipl si vykonával nebo odpikával trest odnětí svobody právě na táboře Rovnost. V tom roce 1950, o kterém se tady bavíme, tak se začaly budovat další šachty v oblasti tábora Rovnost, konkrétně tady půjde o šachtu Adam. A tady Václav Tipl využil toho, že se ta šachta teprve buduje, není úplně střežená. Zajímavé je teda, že na tu skupinku potrestaných dohlíželi pouze dva příslušníci útvaru Jeřáb, což mě teda osobně přijde poměrně málo. Takže Václav Tipl vymyslel způsob, jak utéci, zainteresoval do toho ještě dva odsouzené, respektive tři, Jiřího Janoucha, Jaroslava Kyselu a Daniela Štěpána. Václav Tipl toho prvního příslušníka útvaru Jeřáb omráčil, sebral mu zbraň, když už byl ozbrojen, tak odzbrojil i toho druhého příslušníka. Toho jednoho příslušníka, který byl omráčen, zavřeli, svázali a zavřeli do boudy. A toho druhého spolu s ostatními potrestanými a i civilními zaměstnanci nechali spustit do hloubení. Jeden z těch vězňů, tuším, že to byl Jiří Janouk, se převlékl za příslušníka útvaru Jeřáb a vlastně tím prostorem procházeli jako eskorta potrestaných. Bohužel ten omráčený příslušník, bohužel pro ně teda, se probral, nabral vědomí a utekl na velitelství útvaru Jeřáb, které se nacházelo zhruba kilometr, dva kilometry od té šachty Adam, a to bylo na Mariánské, to můžeme vidět tady, zburcoval příslušníky útvaru Jeřáb a začal pronásledování útěkářů. Při tom pronásledování byl potrestaný Daniel Štěpán zastřelen a Jaroslav Kysela a Jiří Janouch byli dopadeni.
Václavu Typlovi se podařilo uprchnout, ale druhý den na udání byl v Karlových Varech zatčen. Došlo tedy k monstru procesu, Typl Kysel, kdy Typl Janouch Kysela byli odsouzeni k trestu smrti. Ještě se k tomu dostal svým způsobem, asi i poprávem, protože ten se jim různě pokoušel pomáhat, tak to byl civilní zaměstnanec Jiří Koret. Teď poprávem myslím, jako, že skutečně do toho útěku byl zainteresován, že se nejednalo pouze o nějakou neznámou oběť. Takže tady se můžeme podívat na nacionále Václava Typla. Skutečně bych jenom upozornil na to, že ten rozsudek trestu smrti zněl na velezradu, vyzvěrství a pokus vraždy toho příslušníka, kterého omráčil. Jaroslav Kysela, to samé, tady bych jenom upozornil na obrázky okolí Mariánské. To, co tam vidíme na tom barevném snímku, tak to je zahrádkářská kolonie na místě bývalého tábora Mariánská. Takže dneska tam po tom táboře nejsou žádné stopy. Poslední odsouzený k trestu smrti z této skupiny je Jiří Janouch. Doprovázen obrázky z okolí Rovnosti, takže opět zahrádkářská kolonie na místě tábora Rovnost a ta budova, ten vnitřek, to je řetízková šatna, která se tam dochovala v podstatě jako jediná provozní budova do dnešních dob. Tak, tím bychom opustili Slavkovsko a podíváme se teda Jáchymovsko a podíváme se na oblast Horního Slavkova. Tak to zachytil letecký snímek okolí města Horní Slavkov v roce 1952. Jsou tam čtyři tábory, upozornil bych akorát vlevo nahoře na ten největší tábor, tábor 12. A když budu hovořit o šachti číslo 14 za chvilku, tak to je ten čtvereček nad tím táborem. Jinak co se týče Horního Slavkova, tady prostě nevyšly úplně odhady a předpoklady. Myslelo se, že té uranové rudy je tam mnohem více. A už v roce 1955 se všechny tyhle ty tábory likvidují, protože se ukázalo, že ta uranová ruda už tam není. Ale zpět k tématu mého příspěvku. V říjnu roku 1951 dochází asi k nejbrutálnějšímu a nejkrvavějšímu útěku z pohledu důsledků vůbec oblasti historie uranových táborů. Kdo by měl zájem, tak Karel Kukal o tom napsal výbornou knížku 10 křížů. Doporučuji druhé vydání, protože v tom prvním vydání ještě není úplně všechno tak, jak se asi událo, což i v tom druhém vydání předmluvě Karel Kukal přiznává. Ale když ten útěk shrnu velice ve stručnosti, 11 vězňů se domluvilo, že utečou ze šachty číslo 14. Bohužel, a tady skutečně bohužel, k těm 11 vězňům se nachomítli ještě další vězeň jménem Levinský, který potom vlastně celý ten útěk schodil a zradil. Oni chtěli využít de facto celé té 8-hodinové noční šichty k tomu útěku. Měli to poměrně, bych řekl, poměrně dobře promyšlené, akorát, že ten Jiří Levinský, který se tam, říkám, nachomítl omylem, hned na začátku toho útěku prohlásil, že ztratil čepici, že jde hledat, aby tu skupinku potom hned někdo nevypátral. Skutečně žádnou čepici neztratil, šel na šachtu číslo 14, tam osvobodil uvězněné příslušníky útvaru Jeřáb, byl vyhlášen poplach a potom se skutečně strhl hon na těch 11 utíkajících. Bilance toho útěku byla velice tragická, protože během toho pronásledování bylo 5 vězňů zastřeleno. Byl František Petrů, Jan Trn, Jan Úlehla, Fender, Jan Kompel a Vladislav Roubal. Dvou se z toho sevření těch příslušníků útvaru Jeřáb podařilo uniknout, nicméně jejich osudy jsou také velice tragické.
protože František Čermák zahynul při pokusu o překonání státní hranici u Gajar, když se pokoušel dostat do Rakouska. A Miroslav Hasil se vrátil do svého bydliště, kde při kateřinské zábavě byl prozrazen, byly přivoláni bezpečnostní orgány a dodneška není úplně zcela jasné, jestli byl zastřel nebo jestli spáchal sebevraždu. Každopádně těhle z těch dva, kterým se povedlo utéct z toho sevření, tak bohužel zemřeli. No a zbývají nám ty čtyři vězni, kteří byli chyceni, tak začal bych asi s Deňkem Štichem, který byl chycen. Ti, kteří byli chyceni, tak byli odvezeni do Klatov, kde byla vyšetřovací vazba pro Jáchymovskou oblast. A při výslechu nikdo pořádně neví, co se stalo. Každopádně ten Zdeněk Štich se za chvilku potom objevuje v karlovarské vězeňské nemocnici s tím, že neumí mluvit, neumí jíst a vůbec nic si nepamatuje. Prostě on žil, ale byl prostě, dá se říci, duchem nepřítomen. Takže je jasné, že z toho následujícího procesu ten Zdeněk Štich, protože de facto vůbec nic neuměl a musel se to teprve učit, on tvrdí, že život si pamatuje až od roku 53-54, tak ten je jakoby z toho monster procesu vyňat. Potom bych se zastavil u Karla Kukala, ten dnes žije ve Švýcarsku, v roce 68 emigroval, napsal knížku 10 křížů, kde teda shrnuje historii tady toho útěku. A Karel Kukal se vyhnul absolutnímu trestu pravděpodobně z toho důvodu, že z té skupinky 11 vězňů byl chycen jako první, bylo mu prostřeleno koleno a byl chycen ve chvíli, kdy chtěl spáchat sebevraždu oběšením. Takže v tom monster procesu potom nakonec dostal tuším 20 let. No a teď se dostáváme k těm dvou, což je Boris Volek a Ladislav Plšek. Ty byli v procesu, který nese název Karolík a spol, odsouzeni k trestu smrti. Tady se můžeme podívat ještě na detail tábora 12 a té šefky 14. Na tom snímku z roku 56 vidíte, že opravdu už ta 12 je zlikvidována, že ty baráky na levé straně jsou zbourány, tam už prostě vězně nejsou. Dostaneme se k dalšímu snímku a tady je ten Boris Volek, který byl za velezradu vyzvěrectví a bohužel vraždu, protože jeden příslušník útvaru Jeřáb, Kudský, při tom jejich pokusu o útěk, nechci říct, že nebyl zabit, ale byly mu způsobena zranění, na která potom později podlehl. Já bych se tady chtěl ještě věnovat v této souvislosti takové té lidské stránce, to tady ještě dneska nezaznělo, a to jsou návštěvy odsouzenců na smrt. Takže na Borise Volka a na tu poslední návštěvu, kterou jim umožnil tehdejší režim, vzpomíná jeho bratr. Tak já bych jenom v krátkosti tady odcitoval svědectví toho bratra. 10. listopadu 1952 nám přinesl příslušník SNB oznámení, že můžeme v 8 hodin večer ve věznici na Pankráci naposled před vykonáním trestu smrti mluvit s Borisem. Na poslední návštěvu jsme šli společně rodiče i my bratři Jiří a Vladimír s manželkami. Byli jsme upozorněni, že nesmíme vůbec hovořit o tom, proč byl Boris odsouzen. Jídlo, které jsme přinesli, nám nedovolili předat ani tabulku čokolády. Po dlouhém čekání jsme byli vpuštěni do místnosti, která byla rozdělena drátěným pletivem. Na jedné straně místnosti sedělo na židlích asi 10 příslušníků v uniformách SNB jako v divadle. Za drátěným pletivem seděl na židli Boris. Za ním stál příslušník vězeňské stráže. Nemožnost ani podat Borisovi ruku, dotknout se ho a navíc přítomnost tolika nepřátelských lidí, kteří snad čekali na projevy slabosti odsouzených, byla strašně ponižující. Boris vypadal velmi klidně, ale byl bledý. Prosil maminku, aby neplakala, vyptával se na rodinné věci. Vzpomněl si na několik světlých příhod z dětství. Z jeho otázek jsme vyrozuměli, že od nás nedostal ani jeden dopis, který jsme mu po odsouzení posílali. Pozdravoval také některé známé.
Řekl, že se nám ještě pokusí napsat dopis, pokud mu zbude čas. Podotkl přitom, že to snad přečteme, protože nemá brýle. Asi za 20 minut návštěvu ukončili. Při odchodu Boris řekl, maminko, odsoudili mě za vraždu, ale nikoho jsem nezabil. Potom nás úsměvem pozdravil. 24. listopadu roku 1952 jsme viděli Borise naposled v Rakvi v Ústavu soudního lékařství. Den na to, časně ráno, bylo poslední rozloučení v krematoriu ve Strašnicích. Žádost o vydání popela byla zamítnuta s poznámkou, že o něj bude pětně postaráno. To je tedy ze vzpomínek bratra Borise Volka. Možná, že by ještě stálo za to tady přečíst jeho dopis na rozloučenou. Co se honí člověkovi v hlavě, když ví, že za chvilku bude odsouzen k trestu smrti. Drazí, dnes je můj poslední den v mém životě. Je to opravdu komické. Dnes se zastavila stránka v knize osudu a na této poslední stránce je napsáno, že Boris Volek, bývalý studující, ukončuje svůj život. Proti tomu to se nedá nic dělat, není žádné odvolání. Odcházím do tmy, z které není návratu, vesel tak, jak jsem žil. Vím, že se díváte na můj tragický konec divně. Nermuďte se, ani já nemám žádných námitek proti vůli Boží. Svůj život jsem si pokazil sám a také sám si musím svůj kalich hořkosti vypít. Je to těžké umírat ve 24 letech, ale smrti se nebojím, ta není zlá. Maminko a tatínku, odpustili mi všechno hoře, které jsem vám způsobil, byl to jen nerozum a tak to dopadlo. Vždy jsem vás měl rád a velmi jsem vás miloval. Drazí bratři, jistě si dobře pamatujete na doby, když jsem byl ve vašem středu. To naše škorpení to byly jen druh bratrské lásky. Čím jsme byli starší, náš poměr byl stále lepší a víc kamarádský. Prosím vás, starejte se o maminku a tatínka, jak vám to bude jen možné. Vynahraďte jim vše to, všechno hoře, které jsem jim způsobil. Nenechte je samotné, Bůh vám to oplatí. Přeji vám štěstí v manželství a abyste se měli hodně a hodně rádi. Milá Libuško, prosím tě, buď hodná a měj mého bratříčka ráda. Snášejte se a nech vaše manželství je hodně šťastné. Pozdravuj také tvého bratra, kterého jsem sice neznal, ale o kterém Jiřík vyprávěl. Tobě, Evičko, přeji vše nejlepší a nejlepší ve tvém soužití s mým bratrem. Jistě jste se dobře poznali a jsem tomu velmi rád, že mého bratra jsi dostala za muže právě ty, kterou znám jako výbornou kamarádku a věřím, že si budete rozumět a nebudete se hašteřit a vaše soužití přeji hodně a hodně potomků. To vše ti přeji z celého srdce. Vzpomínám, jaké chvíle jsme prožívali, dokud jsme byli všichni pohromadě. Pozdravujte všechny chlapce z naší lyžařské party a též pozdravujte všechny mé kamarády. Naposled vás líbám a přeji vám klidný život. Tak, tolik poslední dopis na rozloučenou od Borise Volka. Jak jsem říkal, s Borisem Volkem byl společně popraven i další útěkář Ladislav Plšek a barevná fotka je pořízena na Hornoslavkovském hřbitově, kde byli ne ten Plšek s Volkem, ale ti ostatní útěkáři, ti zastřelení na útěku, tak tam byli pohřbeni. Tak, zastavil bych se ještě u několika málo vybraných případů, které úplně nesouvisí přímo s tou uranovou oblastí, když částečně ano. Ale u příkladu případ Jana Kubánky mi přišel velice zajímavý. On v roce 1954 utekl pravděpodobně z příbramského tábora. Utekl přes východní zónu Německa na západ, tam pobyl pár měsíců a po pár měsících udělal zásadní chybu a vrátil se zpátky pro svoji manželku. Když se vraceli zpátky na západ, tak na území východního Německa při kontrole dokladů byl odhalen, strhla se přestřelka, zastřelil příslušníka Volkspolizei a za tento čin byl v Karmarkštatu popraven. Nahoře je datum úmrtí 25. června 55. Není to úplně správné, to je datum vyhlášení rozsudku. Kdy byl rozsudek vykonán, se mi momentálně bohužel nedařilo dohledat, ale pracuji na tom.
Takže to je jeden ze zajímavých případů, které se uranové oblasti částečně dotýká. A potom tady máme ještě případ Petra Číška a Josefa Lišky. Tito dva společně utekli z hornoslavskovského tábora číslo 12. Utekli do Německa, tam se nechali zverbovat CIC, nechali se vyškolit jako agenti chodci a při svém prvním vyslání na naše území, ještě na území východního Německa, byli zatčeni, byli předáni československým orgánům a v následném procesu byli odsouzeni k trestu smrti. Takže i tihle dva částečně souvisí s těmi uranovými oblastmi. A na úplný závěr, což sem částečně asi také patří, tak je to seznam vězňů, který se mi podařilo sestavit. Seznam vězňů, kteří byli zastřeleni na útěku. Takže svým způsobem ten absolutní trest nad nimi byl také vynesen. Ještě bych k tomu měl drobný komentář, protože jsem říkal, že tady byly nasazeny ty nesvobodné pracovní síly od roku 1946, tak je jasné, že to nebyly vězni a už vůbec ne političtí vězni, ale zpočátku to byly němečtí váleční zajatci a to je právě těch prvních, to jsou ty první čtyři, to byly ty němečtí váleční zajatci a potom ostatní už jsou vězni z nápravně pracovních táborů. Takže dohromady na útěku jsem dohledal celkem 40 mužů. A to je vše a já vám děkuji za pozornost. Takže já děkuji. Zeptám se, jestli se někdo chce zúčastnit diskuze ještě před pauzou na kávu. Jste teda prošli ty záznamy a tak, já bych měl takový dvě otázky. Prosím vás, v roce 58 byly další procesy nebo ne a popravy. A druhá věc je, jestli se koukáte ty metody toho mučení, objevilo se tam taky co do použití krys? To je jenom pro vás otázka, jo? A jenom vám může potvrdit pana Halu, tak děti skutečně těch odsouzených byly posíláni do dětských domovů, bylo navrhováno každé zvlášť, aby o sobě jiné nevěděli. A pokud se ta matka zepěla, byla nevinná víceméně, no tak dostali existenční minimum a děti zůstaly s rodinou. To je všechno. Takže jenom tyhle ty dvě otázky, protože to se nikdy, já jsem se nikdy nedověděl, protože těch 58 byly poslední procesy na rozdíl od Německa a Polska, ty poslední soukromé majetky přišly do státu. Ale slyšel jsem, že tenkrát byly také poprvé, tak nevím. No, já nevím, kdo tohle to ví, na to se můžu obrátit. No, popravoval se každý rok, byl, já bych řekl 60, jednoznačně ty politické případy tam najdeme. Já si nepamatuju přesně jména z roku 58, ale ten seznam je na stránkách Ústru, to dělá Petr Malota, on tady bude v příštím panelu, tak se můžete přímo zeptat, teď se dodělává slovní popravení, který by z politických důvodů měl vít příští rok. A byla to sekera, a byla ještě nebo vyšší? Některý ty, prosím? Sekera byla nebo vyšší? V roku 1954 se popravilo na Pankráci pouze už s výjimkou potom Bratislavy z doby federace a popravilo se obvyšení. Bylo takový ten hák prostě, který z druhé místnosti se to táhlo, používalo. To se používalo až do konce 80. let. Potom ty metody ještě, říkám ty krysy, nevím, že by se používaly jako při výsleších, to slyším poprvé a je možné, že já znám svědectví, že tomu tak bylo. A v 68. se té paní ještě zeptali, co tam říkáte krysám, když prošla Bartolomějskou na té rehabilitace. Že ty lidi, ty popravčí jsou udržovány pochopitelně ve státní správě. Tak to, že byly prostě různý zvířata jako ve vězeních, to samozřejmě na to je spousta vzpomínek, nebo jsou na to vzpomínky, ale
že by to používal při výstraších, to slyším poprvé, a používal se velmi samozřejmě různé brutální metody, typu já nevím, že ty lidi zahřeli dosud s vodou prostě na dva dny třeba takové věci, jo, takže samozřejmě. Ne, já jsem mluvil, že, pardon, že tady, ale slyšel jsem ty zavázané oči, to se dělalo, že se přitahli lidi teda zároveň zavázané oči, odezli někam, kdo nevěděli, tady se jich povíš, nepovíš, nevěděli co třeba, tak se to různě mlátilo tak. A tohoto konkrétně dotyčná měla být uvázaná, řemeny, spuštěná do díry a nyní zkrátka asi, aby žrali jiný. Když jste měl jméno, tak by to bylo asi snad poměrně snadný uvěřit, jakože já vám to potom vzdělal 68, tak to určitě prošetřovala inspekce a bez pochyby jako nevím, ale to asi možná těch lidí byly tisíce. No. Já mám jenom takovou drobnost, jestli můžu, když mám slovo. Já si vzpomínám na toho Čížka a Lišku, Františku, že vyprávěl Radeckou a nevím, že měli nahrávky z Rádě v Evropě. Velmi zajímavý, takový dojemný, já jsem si pamatuju, že mi to pouštěl. Že nahráli v táboře, když utekli a potom vlastně oba dva byli popraveni. No. Takže je zaznamenán jejich hlas, nebo jako je vyprávě, jak ten malý bus, jak to našel. No, já mám ještě drobnost, že si vždycky, když jako jsem v těch Ďáblicích, tak tam ty dětské náhrobky vlastně odkazují na nějaký konkrétní datumy, kdy ty děti měly zemřít, často to bylo krátce po porodu. A jestli vlastně jako nikde jsem nenašel nějakou studii, která by to popisovala, že se tím zabýval Tomáš Jusík na UDNV, ale jestli někde něco takového existuje. Je studentská práce v pohřebišti, no, ale to je velmi stručná. Já jsem se chtěl zeptat, ten soud byl nějak stranicky sledován, dozorován, po případě byly tam ty tresty smrti nějakým způsobem, ten trest smrti nějakým způsobem předjednáván po politické linii. Jsem nikde nenašel, protože máme vlastně kdy konkrétně schvalovali konkrétní orgány a navrhovali tresty stranické, ve které jsem nic takového nenašel, ale bez pochyby to projednání předem bylo a domluvení to nepochybovalo. Jako naznačuje to i ten průběh toho soudu, který byl v podstatě jenom formální, to bylo domluvené někde jinde a evidentně ten Ladislav Balík, který při té střelbě byl a skutečně vystřelili oba, není jasný, kdo vlastně teda konkrétně zabil, možný, že oba teda, takže ty výstřelů tam bylo víc, tak vlastně z toho vláznu, aniž by byl vlastně jediný důvod, on samozřejmě ten trest smrti dostat taky, ale... Já jinak ještě jsem si vzpomněl, že jsem neřekl jako při, jak jsem mluvil o tom rozloučení, tak u toho Vladivoje Tomka, tam vlastně žádné rozloučení neproběhlo a neexistuje žádný jeho dopis, není tam žádný záznam jako o tom, že něco měl říkat, takže je možný, že po tom, co vlastně je vodil jako za noc a oni jako někde pracovali celý dny, tak že se potom zhroutil nebo jeho seřezali, těžko říct, nebo tam došlo k nějakému prostě bych řekl, nějaký situaci, která neumožnila podle mě ani návštěvu nějakou. A maminka díky tomu, která žila dlouhý roky osamoceně, oni žili spolu v takovým malinkým bytě a v jedné místnosti neměli elektřinu, druhý měli ve velmi různých podmínkách na Praze 7, tak dlouho věřila, že nebyl popravený. A vždycky říkala, že byl vylečen do Sovětského svazu s odkazem právě na ty osudy toho Vladimíra Bystrova, že se vrátí jednou a dlouho tomu věřila. Výsledkem bylo, že skončil, že se potom se svojí sestrou dostali do psychiatrické léčebny, že ten jako nezvládla ten psychický stav a skončila tady v podstatě se zbláznila, takže ta rodina skončila velmi špatně. Nedávno se přihlásila, jsme měli besedu na Praze 7, příbuzná jedna paní, která tam přivedla děti a
ty sami nevěděli zase, co se dělo s tím Vladivolem, že neznali ty dokumenty, ale znali, co se dělo s tou maminkou a vyprávila teda velmi jako ošklivý příběh, kdy dá se říct, že vlastně ten Vladimír bez profí jí pomáhal a celou dobu držel na dvoru, že neměla žádný peníze tam. Takže tam byl ještě jeden lékař, který byl zubář a který vlastně živil poměrně početno asi 4 nebo 5 lidí, včetně ty Bystrovy rodiny, vlastně, který byl bez příjmu. Tak tam ještě pán. Já jednu takovou malou poznámku, že jsem si vzpomněl, že jako malý kluk jsem, já nevím, jestli v ABC nebo že to je jakýsi výchovný článek, kde právě ten případ byl popsaný, to ještě bez znalosti, kdo tam vlastně se zúčastnil, ale to bylo asi takhle, že když se ti dotyční dostali do defenzívy, tak těm vojákům říkali, přísahejte, že do nás nebudete střílet, takže to ten jeden, který pak byl zastřelen, měl zvolat, přísahal jsem jen jednou a nabil a začal střílet a tak ho zastřelili. V těch článků vyšlo několik, jako včetně toho instruktážního filmu, vyšlo to taky třeba Večerní Praze v práci při výročí toho v roce 1953 a v roce 67 v magnetce vyšla tady ta brožurka, kterou napsal Roman Cílek s Jaromírem Křivanem a on tam popisoval poměrně, bych řekl, jako věrně celou řadu okolností toho případu, ale změnil jména a samozřejmě to podával jako v tom komunistickém duchu. Já jsem toho Romana Cílka kontaktoval a společně jsme ho navštívili s dvěma přeživšími z té skupiny a on jim tam dával jiný jména, takže když jsme přišli do té hospody, tak on říká Roman Cílek a oni se mu představili pod těma jménama, pod kterýma on to napsal. On úplně zbladnul a říkal, dneska platím já. Nakonec se to velmi pěkně popovídal, on se jim domluvil a říkal, že to je jeho jako taková jako postele ze skříni, že to byla první knižka, kterou psal a že se za to hrubě stydí. Nicméně nadávám skutečně nám, že ta knižka je velmi čtivá, je tam spousta fotek z vyšetřovacího spisu a je vidět, že to bylo prostě na objednávku ministerstva vnitra, taky jako výchovný kousek pro mládež. Je zvláštní, že on, jako který znal všechny ty různý dokumenty a tak dále, tak se jim domluvil a naopak ten Petr Zívek jako napsal ještě horší, jako, kde, vlastně jako si, kde označil vlastně za lidi, kteří neměli nějaký čestný úmysl, což si myslím, že vlastně ani ty komunisti nešly tak daleko. Jim to aspoň přiznali v těch rozsudcích a řekli, že ta motivace byla jasná. Petr Zívek mění dějiny. Samozřejmě to, co je na tom nejhorší, je, že to dělá jenom proto, že má nějaké politické cíle současný a chce zasáhnout to ministerstvo obrany a Pavla Žáčka aspoň. Tak to je. Tak, ještě se někdo přihlásí, jestli ne, tak asi jsme se mohli přesunout na kávu.